50. Minutu dáš určitě. 45. 50. 50. Chvíli seš na minutě a musíš vydržet ještě dál, jo? Kousni se. To dáš, já vím, že se to řekne, ale to dáš. Jenom ta 10 bude za chvilinku. Minuta 10, dáš minutu 15? Dáš minutu 15, minutu 20. Skoro seš tam. Minuta 20. Minutu a půl to dáš. Minuta a půl je tam. Akorát musíš jít malinko níž zadkem. Minuta 40. Tak to už dáš dvě. 45. Minuta pade, 40 vteřin. 55. Dvě minuty. Dáš ještě? Ještě dáš, ne? 25. Chvíli budeš mít dvě a čtvrt. Dvě a čtvrt. Dvě a půl, jsi skoro tam. Dvě a půl. Ale akorát už nemáš ten úhel, musíš si dát trošičku si ten úhel zkontroluj. Dvě a tři čtvrtě. Pade, až tři? Jo, tři jo. 55, dobrý. Tři minuty jsou tam. Ještě můžeš? Ještě můžu. Ne, tak pojď.